Ten text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Aleluja, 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 aleluja. Nebo text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Aleluja. Vítejte na lekci ukulele. Předvedla jsem 2 tóniny, 2 možnosti, jak budete moct písničku doprovodit a zpívat vlastně také. Ta první to byla F dur a v té zpívá Lucie Bílá a také docela oblíbená Naty Hrychová. Takže my se to naučíme ve stejné tónině. Kytaristé by si v F dur rvali vlasy z hlavy, ale ukulelista to zvládne. Potřebujete k tomu mých 10 lekcí, protože tam je akord B a ten je v 10. Než se ještě podíváme na akordy, tak pro všechny, ať zvolíte jakoukoliv tóninu, platí, že je to rytmus na 3 doby nebo na 6 dob. Písničku ukazuji s originálním textem Haleluja na kytaru a tam říkám, že je na 3 doby. No, ale napsala jsem u téhle písničky, že je to na 6-8 takt. A teď se vyberte. No, 6-8 takt je vlastně 2x po 3. Je to úplně jedno. A já jsem teď vybrnkávala, vybrnkávání ukážu, ale dá se tento rytmus zahrát také tím nejjednodušším způsobem. Dolů, nahoru, nahoru je základ pro 3-dobý rytmus a když to uděláte 2x po sobě, tak je z toho 6-dobý. Takže pokud nejste moc zruční ve vybrnkávání, nebojte se, s tímhle rytmem to ukážu také. A jdeme se podívat na akordy v tónině F, v té originální tónině. Takže akord F se nám tam střídá s akordem D mi. Což je super, protože stačí jenom přikládat 3. prst. Dokud nedojdete k akordu B. Ti z vás, co zvládají položit 1. prst jenom na 2 spodní struny a k tomu chytit 2. a 3., aby to vlastně znělo, tak mají vyhráno, protože vlastně z toho démy vy ten ukazováček už tam máte na té 2. struně a jenom uděláte toto. Což je velká úspora práce, jenže spousta z vás tím má problém. A akord B je pro vás takhle skoro nehratelný. Pak je řešení chytat ho s celým barečkem. Pozor, chytejte si to barečko tak, abyste ten ukazováček měli takhle výš, abyste ty 2 spodní struny chytli zrovna tady tím bříškem. Mě krásně féruje, já ho mám veliké, protože jsem dobře napapaná. Hubení lidé ho tak velký nemají. Každopádně je to výhoda, velmi dobře tím chytnu ty spodní 2 struny a hlavně v této poloze 2. a 3. prst jsou úplně v pohodě. Takže jediné, co vy musíte nacvičit, je výměna démy na Bčko s barečkem, protože to musíte všechno pustit a správně zase chytit. Trénujte si to zvlášť. Jak takhle třeba.
Na konci sloky potom máme akord C, on je teda i v půlce sloky, ale hlavně tam máme akord A7, což je normální Ačko, ke kterému přidáte malíček nebo třetí prst, já radši malíček, do třetího políčka na druhou strunu od podlahy. A v refrenu zase B, D, mi, B, F, C, F. A s tím nejjednodušším rytmem předehrám. Končíte refrén, hnedka najíždíte v podstatě na předehru. Takže hned to poslední já. Už je F-ko jakože z předehry a následuje to, co tam vidíte. Kdybyste písničku chtěli skončit, klidně už po první sloce, že? I z toho hrát prostě nechci. Tak vlastně poté předehře, nebo tady v tom případě dohře, že musíte nakonec dát akord F, základní akord té tóniny, no, jsme v F-dur. Takže já. F nakonec. A jenom tak přejedu přes struny. Skoro všude se vlastně děje to, že hrajeme tedy na těch šest dob, že dvakrát zahrajete ten akord, ale je místečko, tady je to praktický, návod praktický ve třetím řádku sloky a je to ve třetím řádku každé sloky samozřejmě. Je to jenom po třech dobách. To F, praktický. Tak F a C jsou jenom raz, dva, tři, raz, dva, tři. To je jediná změna. Naopak v refrenu aleluja, aleluja je vlastně ten akord čtyřikrát, že? Neboli dvakrát po šesti. No. Pokud máte výhrady k textu, že všude na internetu najdete text Hallelujah a já jsem napsala Alleluja, já to mám správně. Jednak je to český text a česky se opravdu všude v křesťanských zpěvnicích zpívá Alleluja. A jednak, když si poslechnete Lucku Bílou, pro kterou vlastně Gábina Osvaldová text napsala, tak ona zpívá Alleluja. Takže nebudeme psát haleluja, když se zpívá aleluja, že jo? Jinak všechno, co tady ukazuju, platí i pro anglický text. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. A pak si klidně zpívejte haleluja. Pak je to správně. Pojďme se podívat tady na to vybrnkávání. Kdo ještě neskoušel vybrnkávat, tak budu mít teďka horší pozici. Vy, co jste prošli mými číslovanými lekcemi, tak víte, že je dobré mít položeny všechny prsty na strunách, z nich potom brnkáte postupně palec, první prst, druhý prst, třetí prst. A ta vracečka se jmenuje vracečka, protože se vracíme. Druhý, první je dokončení toho vybrnkávání. Takže P, raz, dva, tři, dva, raz. Na rozdíl od kytary má ukulele jenom čtyři struny a nemusíme řešit, kam strefíme s palcem do basu. To je výhoda. A já teď ukážu druhou sloku. Mohlo spasit.
jenže pořád někde něco vázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlo. Zase jedu vlastně tu předehru, abych pak mohla pokračovat. Kdybych nechtěla pokračovat, dám F-ko a přejedu přes struny. Ale pozor, my v tom místě, jak jsem říkala, že v každé sloce ve třetím řádku máte to dělení, že jsou tady jenom po třech dobách, ty dva akordy B a C, tak tady to najednou nevyjde na to vybrnkávání, to se nám tam nevejde. Vejde se nám tam jenom B raz dva. No tak jo. Jak umíme se vymlouvat, P raz dva. Nebo, když jsem dobrá, tak místo P raz dva udělám P raz a dva, tři dohromady. Druhý a třetí jdou dohromady. Jakože zazní všechny ty struny tím pádem. A to nemusíte dělat, stačí P raz dva. Tak to je to jediný místečko, jinak zase naopak u refrénu Aleluja to děláte dvakrát tam tu vracečku. Což je pohodička, že? Člověk odpočívá uprostřed písničky. No a když byste došli do chvíle po nějaké té sloce, že byste chtěli ten refrén opakovat, no tak ano, tak vlastně nedáte tam tu dohru a opakujete to. Aleluja, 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 aleluja. Nevím co, s hlasem se tam třeba chce dělat. No, já jsem nedošla ani k tomu F-ku na konci, když jsem chtěla opakovat. Takže vlastně už toho C-čka končíte a jdete znova na začátek. Aleluja, aleluja. No, tak jo. A to je všechno, takže se jdeme podívat na tóninu C-dur, ve které já jsem šla s tím hlasem tak hrozně dolů, že někomu z vás to třeba může vyhovovat, ale možná se vám budou víc líbit také akordy. C a A my, tak to už je pohodička. C chytáme malíčkem, nebo aspoň já mám to tak nejradši. A my druhým prstem, což mám nejradši a také je to dobře, když potom následuje F-ko, protože jenom přidáte první prst. A G-čko tam máme. A jsem na konci sloky E7. Kdo ještě nikdy nehrál E7, tak tam třeba dá Ečko, že? A bude to taky v pořádku. Kdybyste chtěli dát přímo E7, tak je to takhle. Tedy vysvětlím. E7 můžeme chytit druhým, třetím, čtvrtým nebo prvním, druhým, třetím. To je jedno. Důležité je, kam je dáme. Takže úplně nahoře na té struně G mám prst v prvním políčku. Na struně C mám prst ve druhém políčku. To je ta třetí od podlahy. A na struně A, to je ta první od podlahy, mám také prst ve druhém políčku. Schválně jsem neříkala, jaký. Teď tam mám první, druhý, třetí, nebo druhý, třetí, čtvrtý. Ono to záleží na tom, z jakého akordu tam jdu. Ale tady zrovna máme předtím akord G. Na tam je to úplně jedno. Protože vy to musíte pustit a pak něco chytit. Takže buď to si zvyknete teď zrovna na tohle, nebo na tohle. Pokud budete chytat druhým, třetím, čtvrtým, potom na A mi sjeďte jenom druhým prstem. Pokud prvním, druhým, třetím, tak si přehmátněte. To se vyplatí, protože pak jdete na F-ko. Tak, jenom to E7, když tak je potřeba se doučit, nebo tam hrajte Ečko, ale jinak je to dost lehké, že? Naladíme se s hlasem dolů a rovnou se podíváme na další sloky, ať si to projdem, že? Ta slova. Takže třetí sloka. A nemusíš znát kopce knih a používat slovo hřích. Ber to je
jako recept na kulajdu. A nemusíš stát v kostele a vzývat strážný anděle. Pozor, třetí řádek každé sloky, je tam to místečko, kde je to jenom po třech, ty akordy, a tady to vychází F a G. Potom ještě ke zpěvu, je to docela nízko, takže to poslední aleluja, já jdu zvlášť nahoru radši, protože jinak aleluja. Ale dala jsem to, ty vado, jsem dobrá. Přesuňme se k vybrnkávání. Jak už jsem říkala i v minulé tóně, předehra je totéž jako dohra, tedy to, co je na konci refrénu, to střídání, tedy tady v tom případě C a A my. Když vybrnkáváme, tak to krásně vyjde na jedno vybrnkání. A další sloka, trochu pro mě vtipná, ale musím ji ukázat, no. Tak předně bysme neměli furt lézt do cizích postelí a lhát a rvát se, i když se to nedá. A udávat svý sousedy, mít chuť na jejich obědy, tak je to ostuda až běda. Vybrnkáváme a máme tam zase to dělení taktu ve třetím řádku, takže to F a G musíme zahrát zase jenom P raz dva, P raz dva. Nebo P raz dva, tři na jednou. A je důležitý si říct, že chceme-li skončit, ať už vybrnkáváme nebo ne, musíme dát nakonec akord C. No a asi jsem řekla už úplně všechno k té písni, co jsem říct chtěla. Mějte se moc hezky, ať se vám daří. Ahoj.